Janza, vás vítám u dalšího bombastického pokračování ze hry Counter-Strike Global Offensive. Tentokrát si myslím, že už je to 12. díl, pokud se nepletu. Tak a frčíme hnedka do misí, zbývá nám posledních 13 kilů s augem, takže jdeme do toho. Tak, po tomhle bychom zase měli být prostě blíž našemu ranku dalšímu a samozřejmě nějakému dropu. Údajně by to mělo být, takže čím vyšší máte ten rank, tím lepší by měl být drop, takže uvidíme. Tak, bude to deathmatch na mapě Season, tak doufám, že se nám podaří hnedka se dostat za country, ať to nemusíme vypínat a zapínat a prodlužovat. Takže uvidíme, tohle by se měli zvládnout a pak nás budou čekat další dvě mise, který taky uděláme tady z toho zeleného stromu, protože jak jsem říkal, všechno chci dohrát do misí, kde budou hvězdičky. A potom se zaměříme na ty misi s těma hvězdičkama, aby jsme si upgradeli našu medailu. Tak, můžeme, super. A už to začalo, takže 4-4, 13 kg, jdeme na to. Jinak včera mě padla Chroma 2, s tím, že Chroma 2 je teďka aktuálně za nějakých 30 centů, což když si vemu, že Chroma 2 stála nějaký euro nebo kolik, tak to šlo docela dolů. Nicméně 30 centů dobrých, 30 centů. Nevím, jestli jsem vám o tom říkal, ale kdybyste měli nějaký skiny, třeba hnědý nebo takový ty šedý, takový ty voničem, a chtěli byste se jich zbavit, prostě tak klidně mě můžete darovat. Samozřejmě teďka takhle, ještě důležitá věc. Nechci, abyste si mysleli, to z vás tahám. To znamená jenom fakt někdo, kdo by mě třeba chtěl podpořit nebo něco. Protože přijde mi trapný si o to říkat, takže jenom mě napadá, jestli to někdo máte a nepoužíváte, prostě nebo je vám to k ničemu, tak byste mě to mohli posunout. Já to prodám a investuju ty peníze prostě buď třeba do další her, nebo takhle, zůstane to určitě tady na našem kanálu, jo, nebo je z toho nic pro mě. Tak, co ty tady? Šup, počkáme. Mrtvej. Tohle bylo takový trošku srabský, ale co už? I takový je život. Samej bot? To nevadí, kolik máme. Jak to? Odlišná mapě. V modu deathmatch na mapě zoo. No dobře, no, tak uděláme tady tohle. Tak to já jsem si teda popravdě, musím říct, že jsem si popravdě myslel, že to je na jakýkoliv mapě. A tady zoo asi byla, takže si to trošku prodloužíme. Tohle to už dohrém, 7 minut bývá prostě. Dát sem. Zatím jsme první, tak se trošku rozstřílíme, aby jsme na tom zoo nebyli za blbce. To se omlouvám, toho jsem si vůbec nevšiml, prostě kdybych to viděl, tak to asi kvitnu a začnu to znova. Ale co už teďka. Tak tohle to je, kámo, hodně hnus. Tohle to je hodně trapný. Když si tam takhle někdo začupne prostě s autolamou a čeká, co přijde, to byl bot naštěstí, takže tohle je taky bot. Kdo to byl? 94 ve štrech. Krásná práce. Super, bot done. A tady by měl být ten náš fešák, ne, ten už je mrtvý. Tak za toho bude aspoň asist. Tak 8 minut o ničem. Nebo 2 minuty o ničem už. No, a vypadá to, že se nám konečně začínají připojovat hráči. Takže by to mohlo být něco veselější. Tak co, potkáme někoho? Jinak Season není vůbec špatná mapa třeba na kompeťák, ale je potřeba prostě to hrát s lidmi, který znáte. Jo, protože takhle jako na blind, prostě s cizíma hráčama. Je to dost na part, protože tady je docela podstatný prostě držet. Je tady někdo? Je tady. Mrtvej. Jo, achievement, expert přes auga. Další mrtvej. Tak tohle se teďka podařilo docela, tady jsou všude naši. Tak co? Tady je, mějte se hezky, ahoj. Toho mě nevyžerte, dobře.
Dobře, a čtvrtý? Ne, ne, ne. Moc jich tam bylo. Ale nevadí. Vytáhli jsme z toho, co jsme mohli. Tak, co dál, je tady někdo? Na spawnu nikdo. Zkusíme se podívat na ten mid od Ačka. A tady je pána holení, šup. Tady to je taky taková trapnější zbraň s tím zaměřovátkem. Ale nevadí. Je, 5 minutek do konce. Tak, málem mě nevydrželi náboje, ne? Dva takový trapnokily, ale nevadí. Šup, tady nikdo. No, tady je pán na holení. 50. Je. Dneska se snad odhodlám k tomu, prostě zahrát si kompeťák. Mám 3 vyhraný, takže docela, a i s docela dobrým skorem, takže reálně hrozí rank up. Což musím říct, že většina z toho úspěchu je vaše práce, protože díky vám jsem hrál hodně deathmatche a snažil jsem se prostě zlepšovat, abych tady nebyl za trapáky. Abych tady nebyl za trapáka, prostě když se vám tady snažím nahrávat nějaký video. Tak tady nám určitě vyjde, že jo? Moc mrtvej. A tady by měl být ještě jeden, myslím, pokud se nepletu. Nepletu. Tak, půjdeme tady dolů. Tady bychom taky někoho mohli vytáhnout. Tak, jdeme. Dobře. A to jsem střelil úplně mezi dva. Kdybych je vyndal oba, byl bych samozřejmě šťastnější, ale spokojím se i tady s tím jedním. Co se mi tam podařilo vyndat. A jdeme dál. Tak. A, zatím vedem, ne? Jo, jo. 3 minutky do konce. Co taky ještě může samozřejmě obrátit, ale... Dobře, já... Musím říct, že tady mám pocit, jo, já jsem si myslel, že ho tam slyším. Nevadí. O, oh, bot Erik, vypem. Nevadí. Tady je nějak živo. A už není živo. Tady je dole něco. Se sem kamerkem podívat. Mrtvej. Tak pojď. Dobře mě dostal, jen co je pravda. Tak já bych se ale potřeboval dostat k nějakému teroristovi. Ne? Hlava. Dobře. A auto lamaš. Co už. Dobře, tam je další frajer. Auto lamo. Tak to je smutný příběh. To je smutný příběh prostě. Jak tady dokáže někdo takhle běhat auto lamo, tak je to smutný příběh prostě. Že mu to není blbý nebo trapný. Ne, není. Vůbec. Nevadí. Ale ono je to bodovaná zbraň teďka, takže docela tomu i chápu. Ale teď už to bodovaná zbraň není, takže si myslím, že... Bot Erik. Tady bude taky nějaký, bude taky ještě nějaká ta, ne? Autolama. Trapno zbraň. Je, 57 vteřin zbývá a pak se teprve můžeme vrhnout na dělání naší mise. Nevadí, tak jsem vám to tak trošku prodloužil. Doufám, že jste se nenudili úplně. Aj, viděl jsem ho.
Ale už jsem se nestihl otočit. Tak, posledních 36 vteřin. Bot Erik mrtvej. Teďka těžko říct, jestli je to opravdu bot, anebo jestli je to jenom jako někdo to má takhle pojmenovaný, aby jako mátl okolí. Každopádně těžko říct. A nevím, kde jsou. Vrátíme se zpátky. 11 vteřin. 9, 10. Tak už bude konec. Vypadá to. Vypadá to, že to vyhrajeme. Ještě jsme si to tady pojistili. Tak jsme to vyhráli. Super. Achievementek jsme dostali. Tak. No a nic, žádný XPčka. Ne. Nevadí. Žádný drop. Ne. Tak tady s tou musíme trojku. A uvidíme, co nám padne. Nechci rails. Zo, tam dejte, jinak budu muset odejít. Ano, tak je to jasný, takže musíme odejít. Tak. A jdem. Musíme se připojit do mapy Zo. Ani nevím, kolik jsem měl skóre. A ono to ani není ani moc důležitý, jako, ale... Když se nám to stejně nepočítalo. A jenom pro informaci. Tak, konečně se nám načítá Zo, snad se teďka nepřepne. Bylo by to takový nepříjemný. Tak, já si jenom vypnu zvonění na telefonu ještě. Kdyby náhodou on někdo z práce potřeboval, tak má teďka prostě smolíček. Tak, vrhneme se na to. A šup, šup. Vakantry. Ne, to zrovna končí, tak se dívejte jako. Prostě chápete to, že ta mise vás prostě hodí. Ta mise vás prostě hodí do Deathmatche, prostě, který skončil právě. Next level se změnila na Dezo, tak uvidíme, no. Jo, tak se to načítá znova. Ale prostě vůbec nechápu, proč ta hra vás vůbec hodí jako do hry, která se právě jako skončila. Jo. A ještě navíc prostě, když tam musíte čekat, než se pro vás najde vhodná hra, tak jako, fakt nevím. To mi přijde docela dost cestný, ale nenaděláme nic. Tak, šup. Není místo, dívejte, je. Takhle. Super. Jdeme na to B, 4-4. A musíme vyndat 13 uličníků teroristických. Tady nikdo není, tak se posuneme sem, nebo se chce vlastně nedá vyskočit, takže se zpátky, nevím, ještě úplně neovládám ty mapy, nový, to nevadí, 13 kilů si tady prostě určitě dáme, šup, hohoho. Takže tři borce jsme hnedka vytáhli, zbývá nám 10 kg. Proč do mě střílí můj? Nevím. Nechám to na něm. Asi věděl, co dělá. Tak, teď by měli být tady pašáci. Mrtvej. Jdeme. Na vrchu, ne? Co? Je tady ještě? Jeden. Druhý, mrtvý. Tak, kolik nám jich zbývá? Ještě 7, 6 už jich máme. Je náš. Tak. Tak, tak zkusíme nějakým způsobem rozběhat. Už bych teďka se hodilo, abych zdechnul. Jasně. Že mám docela málo HPček, ale máme 7 kilů. 7 kilů na jeden život, tak to si myslím, že jsme to asi vytáhli dobře, ne? Teďka celkem. Musíte uznat, že tohle nebylo úplně špatný. Pojď, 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 dobře. Tak, teďka je to minimálně jako skóre 1-1. To znamená jeden život, jedna smrt. To je dobrý. Vždycky problematický jsou takový ty, když chcípnete prostě a nedáte ani kill, tak to je taková jako problematická smrt. Nicméně teď si myslím, že nám to docela vyšlo.
Tady nikdo. No, taky nikdo. Jo, tam jsou kluci, už je mrtvý. Se tady spawnul asi za rohem. Pojď. Jack Left je dobrý. Tady se mi to moc nelíbí. Slyším mraky kroků, ale nevím prostě asi na vrchu do... To je přesně ono, to co je přesně to, co říkám. Jo, mraky kroků prostě, ale není vidět, jestli je to na vrchu dole, nebo... Jejda. Tady to akvárko je prostě takový divný. Tak co, centurionku, naskoč. Dobře. Bonusový body za auk, to by se nám zrovna mohlo hodit. Ale to bychom museli někoho potkat, třeba jako tamhle toho pána. Tak. Škoda. Tak co? Kolik ještě? Ještě tři. Ještě tři. Je to naše. Tam nejde, kámo. Je pravda, že teďka jsem viděl, že za prej, za tu, že stačí za účast v tom deathmatchi, že vám to dává nějaký XPčka. A já teda nevím, jestli jako je to pravda, nebo jestli je to vůbec možný, jo. Ale slyšel jsem, že lidi prostě si udělali to, že si naskriptovali, to, že jim to, že jakoby v tom deathmatchi se tam pohybou, že jim to mačká prostě jako dvojitý V, ten skript. A je to vlastně, jakoby se pohybovali. A připojují se opakovaně prostě k deathmatchům. Takže jim to ty XPčka jakoby háže samo. Jo, já teda nevím, jestli je to pravda nebo ne. Jestli se to takhle dá udělat nebo nedá, nicméně pokud to takhle se dá udělat, tak si myslím, že by to Valve mohlo trošku jako fixnout. To jsem trošku vyfulautil. Aj, kde to? A ještě jsem ho stihl vyndat. Tak, hotovo, už nám nezbývá nic. Takže misa je kompletně hotová. Hlavička, ne, to jsem mu nedal do palice. Šup další. Je tam ještě nějaký blbeček, který by to proběh. Snažil se si tady udělat zakempení je. Au, ne, už jsem se řekl, že to je. Už jsem se řekl, že to je autolamář, už jsem se chtěl smát. Tak co? To je vyndanej, vyndanej. Jinak, já to úplně nepotřebuji vyhrát. Jenom pro vaši informaci ten deathmatch. Hrajeme to proto, aby jsme dostali ty XPčka, takže... A hlavně, aby jsme splnili mise. A věřím, že vás bude bavit, takže se ty mise pokusíme dát. Pokusíme dát jakoby všechny spolu, tak abyste zaprvé viděli, jak to funguje. Abyste viděli, co je v těch misích potřeba. Jo, já si nemyslím, že je to zrovna špatný koncept. Myslím si, že to je celkem v pohodě, když vám se pokusím ty mise natočit. Samozřejmě chápu, že to třeba není tak zajímavý, jak bys, já nevím, točil prostě kompeťáky, ale i to přijde. Co je to, vyndal ho nebo nevyndal? Já asi nevyndal. Tak co? Kde tady je někdo? Tady byl. Tady taky. Tady dole někde jsou, nebo kde tady jsou? Já vůbec nevím. Nevím. Tady se nějak střílí. Ty vole, tam skoč, ne? Jo, všechno mrtví. Tak teď, jak vidíte, tak se mi docela jako vyhýbají. Tak se mi docela vyhýbají nepřátelé. Zkusíme otočit stranu. Kolik jsem mu dal? 44, dvakrát jsem ho trefil. Nevadí. Tak pojďte, kluci. Jo, tady vyndá prostě. Kámoš, to nevadí, ale dal jsem mu nějaký damage. P90. A z téhleté mi to zrovna nevadí, to je taková. To je taková jako hezká P90, takže když už být zabít takový takovou prdele, furt tam všichni polezou tam a kam chci být já prostě. Ach jo, takže pojďme na druhou stranu. To byl dobrý full out. Co tady někdo smrdí, nesmrdí. Tak.
To byl můj. Asi jo, když mi to nevzalo damage. Ne. Ach jo. Tak, tady je nějak povícero. Nikdo nikde, všechno mrtvý prostě. Ty mám vrát 424 bodů prostě. Zase náš mrtvej. Mrtvej. A tam byly dva. Škoda. A dal jsem mu 62, takže možná za to bude nějaký bodík za assist. Ale dlouho mu to trvalo. Tak co je? No. Hotovo. Tak ještě minutu. A bude to za náma. Ještě minutku a bude to za náma. Pak se podíváme, co nás čeká jako další mise. Hned se na to vrhneme. Škoda, nechtěl jsem je vyděsit, aby se otočili, nakonec se jim podařilo přesně to, co jsem nechtěl. Takže, dobře. Nečekal jsem, že půjde sem. Tak pojď. Kvalitní, ale nevadí. Skóre máme dobrý, já jsem spokojený prostě. Není to žádná úplná ostuda. Tak na Turka musím říct, že ten je jako dobrý. Tak pojď, vykoukni. Ne, čekal a nevyplatilo se mu to. Máme aspoň assist. Ten se přehodil. Což je super. A už se propadáme. Nemáme štěstí, no. Nespawnujeme se u nepřátel. Když jo, tak nám je vykillujou všechny. Nevadí, poslední 15 vteřin, důležité, že jsme si udělali tu misi. Dobře. Dobře. Na to zapomínám a docela jste mi to i vyčítali, je to pravda. Nebo vyčítali, vy ne, teda jako, ale já jsem si to pak jako vyčítal, že já úplně jako neměním kvěčkem na sekundárku, jo, takže to se taky budu muset naučit. Tak ukaž. Jasně. Tak Kamil asi je v misi. To se mi, to se mi líbí, to je pěkná. Tak misi máme hotovou. Tak odejdeme do hlavní nabídky a podíváme se, co máme. Co máme dál. Tak furt tady není drop. A tak tady máme. Jasně, jasně, tím jsme se dostali vlastně k těm misím, takže musíme načít druhý strom. Tady máme taky, takže nás čekají tyhle ty dvě. Tak první je v nenáročným, ne, tady vlastně, tyhle ty dvě. Tak, a plantnout tři bomby. Jo, tak to je v pohodičce. Dívejte, já se tady s váma rozloučím a tohle nás bude čekat v dalším díle. Takže mějte se zatím, čau.